Sluchové vnímání má zásadní vliv na nácvik čtení a psaní a je tedy důležitým dílkem do skládačky školního úspěchu. Aby se děti ve škole netrápily, potřebují zachytit, pochopit a zapamatovat si informace, které od učitelů slyší. Aby zvládli psaní a čtení, musí chápat hláskovou strukturu slov. A všechny tyto úkony mají společného jmenovatele – sluchové vnímání. Rozvoj sluchového vnímání, zejména pak fonematického uvědomování, pomáhá předcházet vzniku dyslexie a dalších specifických poruch učení. Jak tedy s dětmi ve školce trénovat jednotlivé oblasti sluchového vnímání? Většina dětí slyší dobře, umí ale pozorně a soustředěně naslouchat? Můžete rozlišovat příjemné a nepříjemné zvuky, zvuky zvířat, hudebních nástrojů nebo třeba kamarády podle hlasu. Můžete dětem přečíst pohádku a pak je nechat převyprávět její obsah. Nebo se můžete domluvit, že vám dají signál, když uslyší dohodnuté slovo nebo nesmysl, jako třeba zelená karkulka nebo kočka kváká. Děti můžou zabouchat, zatleskat nebo klidně poskočit. Můžete si také zahrát různé poslechové hry. Třeba na kukačku, kdy jedno dítě poslouchá, kdo z kamarádů kuká. Nebo tichou poštu, kdy si mezi sebou posíláte jedno slovo. Nebo všechno lítá, co má peří, kdy děti zvedají ruce, pokud uslyší zvíře nebo věc, která doopravdy létá. Nebo na papouška, kdy děti stejně hlasitě jako vy opakují slova, která říkáte. Nebo si můžete zahrát zvukové pexeso, které si snadno vyrobíte z ruliček od toaletního papíru. A nebo z plastových vajíček. Můžete také poskládat zvukové pexeso z věcí, které máte po ruce. Ve škole bude důležitá také sluchová paměť, jestli si děti zapamatují všechny pokyny paní učitelky. Na to je skvělá hra Balím si batoh. První hráč řekne třeba jedu na dovolenou, balím si batoh a dám do něj plavky. Druhý větu zopakuje a přidá vlastní slovo. Jedu na dovolenou, balím si batoh, dám do něj plavky a ručník. No a takto se pokračuje dál. Můžete hrát i různé varianty, jako třeba babička šla do města a nakoupila, nebo na Vánoce jsem dostal. Jinou variantou je hra Hey Johnny, která se hraje na zvuky. Hey Johnny. Hey Johnny. Hey Johnny. Hey Johnny. Stačí vyměnit, přidat nebo vypustit jednu hlásku a máme tu nové slovo. Vnímají děti tyto změny? Dokáží sluchově rozlišovat? Zahrajte si na mimozemšťana, který se učí česky. Připravte jednoduché obrázky a požádejte děti, ať pečlivě vyslovují, co na nich je. Mimozemšťan slova opakuje chybně. Mohou to být slova jako buben, duben, lak, lák, sůl, stůl, mrak, drak, koza, kosa.
Děti poslouchají a určují, jestli se slova shodují nebo liší. Tuhle hru si můžete zahrát i s plácačkami, kdy děti plácnutím označí slovo, které jste právě řekli. Později si děti začnou uvědomovat strukturu slov a před nástupem do školy už obvykle svedou vytleskat slabiky ve slově, spočítat je a určit první nebo i poslední hlásku slova. Na pracovních listech můžete počet slabik označit vybarvením správného počtu nebo pomocí bambulek, které skládáte na pracovní list, nebo pomocí plastových kamínků, které opět skládáte na papír a procvičujete u toho jemnou motoriku. Nebo můžete využít razítka, která do příslušných políček otiskujete. Dům. Květina. Slunce. Nebo můžete použít dřevěné kostky a stavět z nich komíny vysoké tolik, kolik slovo obsahuje slabik. Nebo můžete spojovat kostičky Lego Duplo, opět do komínů podle počtu slabik ve slově. Můžete i hezky porovnat, které slovo je delší a které kratší, podle toho, jak je který komín vysoký. Opět si můžete zahrát různé hry. Můžete třeba slabikovat jako roboti. Robot, domeček, láska. Nebo můžete hrát hru na závodu, která pustí dál jen toho, kdo řekne slovo s určitým počtem slabik. Nebo můžete hrát obměnu hry Čáp ztratil čepičku, kdy děti musí hledat a dotknout se věcí, které začínají na určitou hlásku. Skvělou hrou je také slovní fotbal a klidně může být zpočátku obrázkový. Kočka, anděl, les, sýr. Sluchové vnímání je kouzelný klíč, který dětem otevírá dveře ke čtení a psaní. Když jej budete pravidelně trénovat, můžete zásadně ovlivnit jejich budoucí školní úspěch. Tak do toho!